Po nedělním masakru ve střední Nigérii, při němž zahynuli ve městě o stovky osob, zde posílili armádní a policejní složky. Ke krveprolití došlo mezi muslimskými pastevci a tamními křesťany. Nyní ve městě vládne relativní klid. Několik obchodů je opět otevřeno, mnozí lidé se již vrátili ke své práci. Obyvatelé tří převážně křesťanských osad okolo Josu uvedli, že útočníci z okolních hor v časných ranních hodinách zahájili pravděpodobně odvetný útok. Stejně jako při předchozích střetech je počet mrtvých různými frakcemi politizován. Navzájem se strany obvinují, že opoziční strana z politických důvodů záměrně zveličuje skutečný počet obětí. Vojáci vyhlásili v Josu zákaz nočního vycházení. Během nepokojů, které mezi křesťany a muslimy propukly ve městě v lednu tohoto roku, bylo podle místních úřadů zabito více než 400 lidí. About 2 days back we have a problem in Jos. But now things are moving fine. The securities are taking care of everything now. Poslední nepokoje ve vnitrozemí nejlidatějšího afrického státu přicházejí v nejnevhodnější dobu pro prezidenta Goodlucka Jonathana, který se snaží upevnit svou autoritu ve státě v době, kdy je úřadující prezident Umariar Adua kvůli nemoci neschopný řídit stát. Stát Platou leží na křižovatce mezi nigerijským muslimským severem a křesťanským jihem. Kvůli sporům o přírodní zdroje a půdu mezi zdejšími obyvateli a osadníky ze severu zde během posledních 10 let propukla celá řada nelítostných bojů.